Čus, zase Švedinka, dneska už je videko z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu, zase zpaky. Čusík. A my se momentálně nacházíme teda na tom ministerstvu kouzel. Reálně nevím, kde tam aký najetečko, ona někde ztracená tady, takže... U výtahu. Furt je u výtahu. Furt no. Jsem u výtahu. Máme tady zároveň i nový nějaký side questy od nějakých dvou týpků, vůbec nevím, o koho jde, tady nějaký týpek, tady nějaký týpek, takže ty side questy, to se lidi určitě nebojte, až doděláme main quest lineu, prostě jako v této mapě, tak budeme dělat ještě side questy, protože jich je tady úplně, nechci být prostý, ale jak nas, jo. Jak tři zadky a hlavně kam se chceme podívat, tak je to kdo? Nevím. Malfoy. Jo, to vidíte. Ježiši. Malfoy jsme sice dělali v tom na videjku, ale... ne úplně všechno, že jo? Pravda, protože tam jsme se nemohli nikam dostat, že jo, samozřejmě. Jinak, jo, dobrý, už jsem jak načítá. Ne, já jsem chtěla jezdit. Dneska teda jsme na tom ministerstvu kouzla, měl se asi nejspíš naučit přemišťování, co jsem se momentálně teďko koukal. Takže jo, doufám, že se vám bude velmi líbit, určitě hoďte like, ještě bylo 800 likeů, bude to fakt paráda. No a my se budeme to pořád nějak vrhnout, musíme teda najít asi, jo, speak. Tu velký Twinkross in his office. Jo, počkej, nejde to tady, jo, máky tady, ne ten týpek. A zas tak bohatý nejsou, nemají tady žádný věci. Okej, okay, I'm the minister, počkej, to je minister kouzel? Ne, jo, on je minister učení přemyšťování, WTF. Dobře, a paty is very useful, ano, I would like to take a course of... Počkej, musíme pít. Maky, my musíme mít 5 kilo na to, abychom se to mohli naučit. Ale já 5 kilo nemám. Já taky 5 kilo ne... Kolik máme peněz? 210 mám. 210? Jo. Mám 228, že jo? Tak se zbyl? Deb. Jak se to sakra máme naučit, když... Takže máme dělat už teďko side questy? No, nevím, asi jo. No podle mě to je jako moc jediná drahé, možnost. Mě řekni spíš, proč tohle to jsme se do Háje nenaučili ve škole? Já to taky trošku nechápu. A neříkej mi, že Harry Potter se to nenaučil ve škole. Jako to fakt divný, no. Hele, tak zajdeme teda rovnou sem, instantně. A půjdeme teda udělat asi nějaký ten side quest. A proč třeba nedojdem do té do banky a nevyberem si? No v bance podle mě nemáme žádný prachy, ne? No když jsme byli Harry Potter, tak jo? Tak chceš tam zajít? Já nevím, myslíš si, že nám něco dají? Tak můžeme tam... A byli jsme v té bance? Byli jsme, no má dej Hogwarts? Ne, Wizarding World. A tam dej, že Gringoty, že jo? Takže má se portneme ke Gringotům. Na to jsem fakt teda zvědavý, jestli máme teda u Gringotů nějaký prachy. Hej, to... nic jiného mě nenapadá, kde vzít takový prachy. Jo, já se ti nedivím, jako já jsem na to fakt teďko zvědavý teda, protože... Hele, ale dostat se? Možná fakt můžem dolů, Maky? Ale ty nevíš, jaký máme ten? No to nevím, ale můžeme třeba vykrát. To bude větší sranda, jestli budeme vykrát... Jo, hele, jsme fakt dole. Jestli budeme moci vykrát Gringoty, tak to bude topovka. Jo, hele! Počkej, takže hele, přehoď si kouzlo na stupefy. Tak si to dělej ty. Mám to. Jo, počkej. Jo, my musíme si nejdřív přivolat vozek, že jo? Ty jsi tak jeď. Počkej, já si tam dám teda to stupefy. Aha, a musíš právě to... Jsem tam. Neustále střílet na to. Musíš do toho nastoupit, Maky. Tak ještě jednou, ale já... Tady máš vozek. Jak se do toho nastupuje? Pravým tlačítkem. Jaha. Jako v Minecraftu. Sorry, já moc do tohle toho nelezu. Dobře. Ok, já jdem já jsem to ještě zkouknul já tady. Já se dál nedostanu, pojď sem. Jak to? No protože tady mám už jeden, který mi tady překáží. Ne, Maky jede, v pohodě, já to... Já si myslím, že právě máš jezdit, víš, takhle. Dobrý, v pohodě, jenže přede mnou tam byl ještě jeden, víš. Aha, ok, takhle, tohle, dobře. Počkej, ale já se můžu někde zastavit, ne, nebo ne? Podle mě ne, prostě jeď furt, já jedu za tebou. Kam jedu? Dobrý. Zastavím se někde? Já nevím. Mně přijde, že už jedu zpátky. Ty musíš takový ty kolejnice, nebo ty to máš právě jakoby střílet ty terče, že jo, to jsme taky takhle nějak měli. Ale oni tady někde byli. Já teda zatím, tamhle vidím terč. Tref se, kurňa, já se netrefím. Jo, on je docela jako, já se tam budu fakt muset zastavit, protože toto jako nevím, jak dám. Počkej, já ti pomůžu. Hele, počkej, já už to zastavu. Stůj! To moc... Jo, mám to! Dobře. Trefil jsem, okej, okay. kam tečko? Ne, já musím taky, to je debilita. Bože. Teď jsem měla jedna. Dobrý. A tady terč. Tref se! Kurňa! Ne, ještě veš. No to je debilita, Vašku, tak tady budu asi hodně dlouho. Ježišmarja, tak tě portnu pak, no. Dobře, počkej, a tady jsem vystoupila, sakra ne. Tak jo, vystupovat ale... nemůžeš, protože se jinak spawneš úplně na začátku. To je taková blbost, já normálně na to vystřelím a ono automaticky to prostě letí někam jinam to kouzlo. Tak
Teď. Ne! Proč ty letí nad to? No, jak to mám vědět? Tady u tohohle lidi budeme asi na deal prostě, jako než se dostaneme do těm Gringotům. Ne, už to bylo kousek! Dobře, tak Maki si to objede. Tak jsem se trefil. Maki si to objede. Oh, mám to! Super, mám to taky, dobrý. Počkej, to se mi nelíbí. Dobrý, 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 ať, kam se teďko mám dostat? Kde je ten terč tady? Uvidíš. Je tady. Je dost dobře vidět. Dobře, mám to. Hele, já jsem asi na konci, já jsem na konci. Když teďka doufám, že jedem stejně. Jo, budeš, chceš portno? Ne. Mám tady nějaký odtýka. Dobrý, já jsem taky na konci. Super. Ty bogo, Vašku, jsem lepší než ty. Hej, pozor, vystup, rychle. Dobrý. Máš tam dobrý, jo. Yeah. Maki. Ani po schodech neumím chodit. Maki, no. Jsme boháči. Proč, kde seš? Zlato! Aha, no tak nic, no. Sword of Gryffindor! Cože? Jak no. Jako? Hele, nech mi taky nějaký prachy. Au. Na to zlato nesmíš šlapat, nebo... Proč? Glowstone, dobře pálí. No jasně, ale jako v reálu, jako proč jako na to nesmíš šlapat? Dobře, jinak se to, že jo, množí. No ale to tak to tady by nemělo být, ne? Ne, už se. Hele, pokecáme. Aha, on mi jim dává, že jde to otevřít? Nevím. Ne, nejde. Ne, na to musíš přijít. Stopro, seru na to. Já si myslím, že ne, Maki. Stopro, jo, to by bylo moc jednoduchý. To ne, to je prostě taková jako dekoračka. Dobře. Jo, aha, já už jsem se portnul zpátky. Proč si portnul zpátky? No, automaticky mi to portlo nějak. No, nevadí, kolik jsem dostal prachu odsuť? Řekla bych, že málo. Nějakých. 235. Jo, 278. A. Takže fakt musíme jít dělat lidi nějaký ty vedlejší mise, protože jinak asi ty prachy tady momentálně nevyděláme. Oh, hele, tady ještě jeden otevřenej. Václave. To je zmetek. To jako, co jsi tam dostala? Počkej, nějaký dva šutry. Aha. Nějaký dva šutry, počkej, já se ti kouknu. Oh, pozor! Já jsem teda ale získal předtím teda ten Sword of Gryffindor, což je teda meč Nebelvírova dědice nebo co? No. A já ho můžu když tak prodat za tisícovku. Gem mám. Ale já to prodám fakt nebudu tohoto. Já se dám na quick slot, počkej, můžu s ním... Maki, já s ním můžu bojovat! Pustý. Nice! Tak to je docela dobrý teda, jako abych se přiznal. A co mám teda ještě něco, co bych mohl prodat? Za tisícovku, za páťu je tady, jasně. No ale jinak to teda moc jako prodat nemůžu, no. Když, no. On to je docela jako hodně, ale aby... Prostě půjdeme dělat nějaký ty vedlejší questy. Máš tam ještě něco, Maki, nebo ne? Počkej, ještě koukám, tady ještě jeden mi tady chybí. Dobře, já okay, se... Asi vše, a jinak... Získala jsem 295, už mám. Super. Už mám víc, když tak portneš mě. Jo, já se portuju do toho ministerstva kouzel, abychom teda udělali ty dva side questy, co tam teda jsou. Bude to taky to nejjednodušší, takže... Dobrý, portnul jsem tebe sem, neboj se. Hele, čuš na něj, hele, ten meč. Vypadá dobře, prostě mečík, no. Z mýho pohledu vypadá lépe, no. Dobře. Takže, koho si vezmeme, týpka na pravo nebo na levo? Asi na pravo, co? Jo. This is unbelievable, I haven't had my daily shipping of daily profit. Ok, can I help? I will, bla bla bla. Ok, takže tenhle ten týpek chce, abychom mu teda dodali nějaký noviny. Travel to the daily profit office in Dialga Alley. Jasně, takže musíme jít teda do příčné ulice. Tak to mě taky portneš. Ok, dobře. Musíme jít teda do příčné ulice, Dialga Alley, a máme jít podle mě na 100% do nějakého obchodu, který vydává nějaký ten deník. Takže, Maki, seš tady? Mm-hmm. Jo, přímo se nám teda ukazuje, kam přesně máme jít, takže to je super, takový je si jako nejjednodušší. Jinak teda potom, pokud budeme mít nějak jako třeba víc peněz z nějakých těch sidequestů a takhle, tak si můžeme třeba nakoupit nějaký nový věci tady. No třeba, vidíš. A nevím, nějakou lepší oděvy a takhle, jo. Lepší oděvy. Ano. Ne, ale fakt jako, aby jsme třeba nějak líp vypadali, protože furt neustále, co si budeme, celou dobu, co hrajeme, tak máme neustále jenom robu z bradavic, takže... To nevadí. Počkej, tady hele, a tady máme zavřeno. Počkej. Za rohem? Jo. To je nějaká žába. It's Wednesday, my dudes. Jo. Tak to bude dole, tady to není. Musíme dolů. Tak to je tohleto. Našla jsi to? A proč mě to nejde otevřít? Kaž? Já jsem to otevřel. A mně to nejde? Divný. Hele, tak s tím týpkem si promluvíme. Do you know, I will speak to Kevin Letas. Kde je sakra nějaký Kevin Letas? Nejde ten Kevin, týpek? Ne. Kevin, ne. Hele, ale bombarda, hele. Maki. Já už jdu na to. Bouchni na to? Čekej. Tak já to udělal. Ty vogo, já než najdu to kouzlo. Oh, zlatounka. Ty zmetku, ty jsi to ukradla, já to chtěl... Jo, probím. Počkej, nemůžeš jí prodat? Počkej, jdu se kouknout. No má jako hodnotu?
Ačkej, já ji musím najít. Hlavně víš, jak se ani jmenuje, viď? Mezitím, ještě Makina najde, tak já si zajdu zase na to ministerstvo. Ty vogo, já ji tady nemám. Musíš jít tam jít. Nemám. Počkej, tak to jít neříkej, že jsem jí dostal já. Mám mozek třeba, nebo oči, nebo bulvu, jo? Já to nemám, Maky. Ale já to taky nemám. Tak to možná byl nějaký questík, mini. Mištars. Nej, to tady ten týpek, mi to teda ukáže, že speak to Kevin Letas, ale... Ne, to je Vane Brocklehurt. Ale vždyť tam si měl šipku, že za ním máš jít, ty jsi taky... Já jsem si myslel, jestli to náhodou nebylo tam, tady tenhle ten týpek, jestli se tak nemenoval. Ne, nemenoval, když tam máš šipku, tak je tam někde, ne? Nevadí. Portně si tam zpátky a vezmi mě sebou. Jsme tady, vezmi mě sebou. Jo, ta šipka je to tady někde blízko. Fakt? Wow, ne. Počkej, ne. Tak to je tady? Jo, hle, tady ten týpek. Barnabas Kufe sent me, ok? Give Kevin Letas remembral. Dobře. Kde máme kurně sebrat remembral? A co je remembral? Já nevím. Dobře, tak jsme teda našli, kde ten remembral máme najít. Tady v tom general storeu a máme to tady od tohohle týpka koupit. Takže si s ním pokecej. Ještě to ten globus, ty hustý. Počkej, pokecej si s tím ty, já nevím co. Ok. Show me what you have to, for sale a my chceme tady ten remembral za 10 coinů. Dobře, mám to koupený. Počkej, tak já si to mám taky koupit nebo ne? Jo, taky ho musíš koupit. A dole byly nějaký coiny, tak jsem se sebral. A já už rovnou za tím týpkem můžu tady dojít. A oni může mi prodávat věci. Maky zpátky. Jo, to bychom si mohli vidět taky nějaký peníze. I have, thanks, super. A po mně už to nechtěl, proč já to kupuju, blbka? Nevím. Teďko si máme pokecat už teda s tím týpkem v tom ministerstvu kouzel a to je vlastně všechno. Takže zajdeme teda do Wizarding World zase samozřejmě. A Makinku portneš? Ano, portneme Maky, klasika, Ministry of Magic, ano, děkuji. Maky jsme portli a odevzdáme mu ten quest a já jsem sakramensky zvědavej. Myslím si, že nic nedostanem. Já doufám, že dostanem prachy jako, to chci. Už jsme vykradli banku a tam taky nic moc neměli. Počkej, ještě s ním kecej, nebo jak chceš ty, já si jdu kouknout instantně do toho inventáře, 271 jo, dobře, Daily Prophet, quest jsem dodělal. Dostal si 200. Tak, myslím si, že tohoto se hodně vyplatilo teda dělat ten quest, ne? Jo. Ale tak uděláme ještě jeden, až jsme připraveni na příště. Dobře. Protože teď tohoto bylo fakt jako nadlouho, že jsme to tady dlouho hledali, takže jsme jako nějak, podle mě to bude jako krátký video, takže. OK. Hey yo, yes you seem to running blablabla, no je mi to jedno. OK. Parchment Poverty. Bring 20 parchment and one special quill to Roger Canford. To je ten týpek, Roger? Jo, dobře. Přemýšlím, že to bude taky v tom General Storeu, jo. Aha. Takže já instantně se teda taky portnu teda do Wizarding World a máme tady rovnou, nemáme tady rovnou ten. Nemáme tam rovnou ten General Store, aby jsme se rovnou instantně mohli portnout do něj, to je celkem škoda. Takže Maky jsem portnul a General Store máme teda tady. On chce teda 20 parchment and one special quill. Show me what you got. Jo, pozor, on to nemá. To je špatný. To je hodně špatný, to se mi moc nelíbí, teda, že to nemá ty věci. Tak to jako, kde máme sakra koupit nějaký ten papyrus? Papyrus? No, chápem se, nějaký ten papír. Jo. Tak asi v jiném obchodě. Tak jsem teď zjistil, lidi, že by to prej mělo být vedle Ollivandra, ten obchod. Ok. Ollivander byl, myslím, že níže trošičku. Já ten byl takovej černý nebo fialový obchod, myslím, že to byl. Vůbec nevím. Tady, Maky. Hele, tady už to rovnou vidím obchod s těma perama. Takže by to tady mohlo být. Dobře, show me what you got for sale. Ano, parchment. No počkej, já o nich chci ale 20. On ti dá jedno. On mi dává jedno. Takže počkej, 1, 2, 4, 6, 7, 3, 5, 8, 9, 10. Takže já to asi kupovat nebudu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ještě jeden special checking quill. Jestli to budu mít nějak špatně. Já to kupovat nebudu. Jej smetek. Počkej, já se fakt musím kouknout, jestli to opravdu mám přesně tak, jak to je, jo? Jestli jich mám opravdu 20. Protože jestli jich přesně 20... Já jich mám 21 do hajzlu! To nevadí. Já to... radši víc než míň. To je pravda. Hele, a jestli za to nedostanu pořádný ranec prachu, tak toho týpka zmlátím. Já za chvíli už budu mít 5 kilo. Počkej, to je přesně kam já nechci. Jo dobře, takže potřebujeme se do Ministry of Magic. Portnout. Tak jsme tu. Roger Confood, ten je tamhle. Vašku, no. Ještě, že máš hlavu obráceně, nebo jsi na mě koukal? Nekoukal. Ne, tak jsi měl hlavu dozadu. Tak, I have thanks. Půl mi dávaj jenom stováka, to si děláš srandu?
No to je zmetek. Já mám 416. No 417. Já měl předtím 470. Já mám 592. To si děláš srandu. No. Počkej, kolik těch parchmentů mi teďko zůstalo, jestli mi řekne, že mu stačil jenom jeden a že se jich nemusel kupovat 20 jak debil, tak mě fakt naštve. Ukaž mi je. Ne, mám jeden u sebe, tak vtf. Jsme se na to měli zde jenom to, tady spolčit nějakýma penězmama, prostě já jsem dal víc peněz, než on prostě mi dal. No. To je fakt na prd. Nemůžem nějak to, třeba tady dealovat ty peníze, protože bys mi dal těch 90 a můžem to udělat příště, že jo? Jo jo. To na to budeme muset nějak jako přijít a pokud ne, tak budeme ještě muset teda dělat nějaký asi side quest, no. No, to asi jo. Settings, credits, setup guide, lumos, effect, advance, glow, ne, to nic. No tak to je docela dost naprd, teda osobně se přiznám. Tak něco prodej. To bych mohl. A kde je můžu prodat, i tady, nebo ne? Myslím si, že tady ne. Hmm. Že u toho týpka, kde jsme tam to kupovali, tak tam můžeš prodávat. Jo, no tak jo, tak já pak něco prodám, protože stačím nějakou necelou stováka, takže dvě věci bych možná, nějaký poťáky bych možná prodal, máme to. Tak jo, takže lidi dneska ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a my se uvidíme někdy zase příště u dalšího pokračování z tohohle magického světa, ta makina vzadu. Ty zmetku! Nevím, jestli to trefím přímo. Jo? Skoro. Skoro. To bylo random. Tak jo, jděte se zatím. Čus. Čus. Martine, hoď tam prosím tě ten mým, jo, díky.